Tak, tady tahle moje videa outdoorová možná budou tak trošku působit někdy jako takový bedekr, ale my jsme, když už jsme tedy na Dobřížsku, když už se pohybujeme v okolí města Dobříž, tak jsme se vydali ještě prozkoumat jednu zajímavou lokalitu a to je Hradiště, které tady je už z doby halštatské nebo bronzové. Možná, že to Hradiště bylo keltské, možná bylo slovanské, kdo ví. V každém případě bylo zřízeno na strategickém místě, protože tudy vedla takzvaná zlatá stezka z Lince k nám do republiky, do našich končin. A já vám zkusím zabrat, co je tady za mnou. Spousta borůvčí. Když se sem dostanete v době, kdy budou borůvky zrát, tak to bude asi fajn pro ty z vás, kteří je máte rádi. Nejspíš jich tady bude hodně, toho borůvčí je tady spousta. A my už půjdeme dál. Dobrý den. Teď už jsme na tomhle poměrně malebném kouzelném místě, kde bývalo dřív Hradiště, jak jsem před chvíličkou říkala, tak mě napadlo znovu si vytáhnout karty Universal Celtic Tarot. Jaké jiné, jestli tady žili Kelti dřív a měli tady Hradiště, tak jaké jiné karty. A možná se ještě doptáme. Uděláme si takový doplňkový výklad k tomu, který jsme dělali v Dobříši, v té anglické zahradě. A já si nejsem úplně jistá, jestli ho použiju nakonec. A protože ten zvuk té padající vody z té fontány možná bude působit jako rušivý element, uvidíme ještě, jak se rozhodnu. Tak teď si zeptáme na to, kudy vede moje cesta, moje zlatá cesta, kudy vede ta zlatá stezka moje, kudy bych se měla dát. Možná to bude tak trošku navazovat na ten svatý grál, možná to může tak trošku souviset s tím, že tady vedla zlatá stezka, že tady to Hradiště mělo půstaletí za úkol chránit ty obchodníky. Půjdeme na to tedy. Kdy vede moje cesta, moje zlatá stezka. Kdybych se měl třeba dát, možná to může být výklad pro ty z vás, kteří hledáte směr. Ať už to bude v té pracovní oblasti, nebo v oblasti vztahů. Kdybych se měl teda dát, nebo měla dát, aby mě to dovedlo. Za tím úspěchem, za tím zlatem. Že nás to může zavést za těmi pentakly, za těmi penězi, za tím zlatem. To nám přišla říct královna pentaklů. Tady ta cesta je opravdu zlatá. Tady ta cesta, ta stezka opravdu může být zlatá a opravdu nám může přinést to štěstí i v podobě těch peněz. Může nám přinést tu hojnost. Možná jsme nabrali opravdu dobrý směr. Teď jenom bude potřeba nenechat se svést nikam nás cestí. Takže to je ta první, která nám vypadla. A pak tady máme to s cestí, sedmička pohárů, to je taková trošku rozpolcenost, sedmička pohárů, to jsou někdy ty fatamorgány, a možná tady téhle cestce budeme čelit nějakým lákavým věcem, které se budou zpočátku zdát lákavé, ale nakonec se mohou rozplynout, když po nich sáhneme, a nebo tady může dojít ke zboření nějakého hradu z písku. Na to bychom si tak trošku měli dát pozor, dívat se na to realisticky, našlapovat opatrně. Konec konců tady tahle zemitá královna si taky tak trošku drží při zemi. Ono je fajn snít, ale tady tyhle dvě karty, jak kdyby v kombinaci spolu nám přišli říct, abychom se více uzemnili. Abychom se na to podívali více realisticky, na všechno. A potom tady máme ještě eso mečů. Eso mečů přináší nové začátky. Diamantový meč. Diamantový meč. A eso mečů přináší takové situace, kdy bychom je mohli, měli vzít za pačesi. Můžou přinášet nějaké takové ty myšlenkové stimuly. Může nás něco napadnout, může nás napadnout nějaká fakt geniální myšlenka, kudy se tam dostat. Za tou hojností, ale pravděpodobně, nebo za horou. Ale pravděpodobně to bude souviset s tím, že budeme muset ten meč teda uchopit.
odhodlat se a možná nějaké věci z toho našeho života odetnout. Možná se budeme muset tak trošku postavit sami za sebe, možná si budeme muset něco vykomunikovat, možná tady bude nějaká komunikace i na ostří nože, taková vyhrocená, vyostřená. I tohle může přinášet eso mečů. Co bych vlastně chtěla dokázat? Vytáhneme si ještě jednu. Ještě by tady mělo něco zahnit. V souvislosti s tou zlatou stezkou, v souvislosti s tím, kudy se dostat za tou hojností. A pod tou hojností si představte cokoliv. Hojnost v podobě peněz, hojnost v podobě takového toho pocitu blahobytu, pocitu naplnění sám v sobě, v podobě naplnění v lásce třeba, ve vztazích. Přemečku. Královna holí. To je to, co tady ještě mělo zaznít. Více si věřit. Královna holí hovoří o sebevědomí a o sebelásce. O tom, že možná, a máme tady dvě královny, není to asi náhoda. Tady nedosáhneme nic silou, tady bychom měli zvolit nějakou možná ženskou taktiku, ženský takt. Máme tady dvě silné královny. Jedna je pečující, jedna je taková uzemněná, jedna souvisí s tou zemí, s tou přírodou, s tím propojením, s přírodou, s propojením sama se sebou. A druhá nám říká, abychom se měli více rádi a abychom si více věřili. A trošku sebevědomí a trošku více se prosadit, umět se prosadit a probudit v sobě ten oheň, probudit v sobě tu vášeň a probudit v sobě nějakou tu kreativitu. Možná tady půjde i o kreativní řešení při těch nových začátcích. O nějaké kreativní řešení. Nebát se. Vystoupit z nějakého davu a být sám sebou. Tohle taky říká tahle královna. Jít si za svým. Tak se můžeme dostat na ten trůn a máme ho tady dvakrát. Může nám to přinést tu hojnost, může nám to přinést ty pentakly a může nám to přinést tu radost ze života. To probuzení toho ohně nás, to nás čeká na konci tady téhle zlaté stezky. Tak, to je všechno. Už tady zaznělo všechno, co tu mělo zaznít. A tady tomhle kouzelné místě. Já se s vámi rozloučím. Mějte se moc hezky. Ahoj.